zdravím. Všichni jsme si vědomi toho, že existuje několik věcí, které musíme určitě dodržovat. Například své partnerce nikdy nemůžete říct, že v těch nových šatech vypadá tlustě. Chlapovi nikdy nemůžete přepnout televizi, pokud sleduje fotbal. A puberťákovi nikdy nesmíte říct, že TikTok je pro trapáky. A jednou z dalších věcí, které byste rozhodně měli dodržovat, je nechodit do online diskuzí a zřejmě asi ani nečíst komentáře na sociálních sítích. Jinak byste totiž v tom lepším případě mohli mít pár dní velmi intenzivní deprese, v tom horším případě byste mohli ztratit veškerou víru v lidstvo. Co si budeme povídat, za monitorem je každý hrozně velký hrdina, přestože se často jedná o lidi, kteří v reálu drží pusu a krok. Ovšem na internetu jsou to velcí borci. A kromě toho po sociálních sítích se šíří velmi rychle i názory, které jsou hloupější než chování prsaté blondýnky v hororu. A bohužel s tím, co se aktuálně děje, se v diskuzích a na sociálních sítích objevují názory, nad kterými člověk musí kroutit hlavou víc než nad mojí fotografií v plavkách. A některé názory jsou natolik hrozné, že je člověku po jejich přečtení více špatně, než když sám sní celou rodinou sýrovou pizzu a zapije ji vanilkovým šejkem. Tak se pojďme podívat na několik typů lidí, kteří se objevují v diskuzích a jsou, jak to jen říct mírně, velmi, velmi otravní. Začněme třeba s pochybňovačem. To je někdo, kdo se žene do diskuze rychleji, než se na toaletu žene člověk, který si dal k obědu hrachovou kaši a zapilý mlékem. Obvykle se jedná o osobu, která vyřvává, že jste se nechali snadno zmanipulovat médii, že jste ovce a že je pravda úplně, ale úplně někde jinde. Často vás odkáže na nějaké stránky, které působí stejně pravdivě, jako působí dotazník, kde uvádím svoji váhu. Dobře, ne všechna média jsou úplně objektivní a občas neuvádí úplně přesné informace, ale věřit stránkám, které vytváří 50-letý umaštěný člověk bydlící u babičky v podkroví a nosící alobalovou čepičku, to taky není úplně ideální. Dalším podobným typem chytrolína je někdo, komu můžete ukázat hromady a hromady výzkumů, do kterých se zapojili tisíce a tisíce lidí, studie, které provedly velmi uznávaní věci, ale on vám stejně řekne, že kamarádka, sestřenice, kolegy z práce říkala něco jiného, takže to nemůže být pravda. Aktuálně se pak objevují tzv. Sobečkové. Jsou to lidé, kteří když se stane něco špatného, tak nejdříve hlásají, že chtějí určitě, ale určitě pomoci. Ale ve chvíli, kdy zjistí, že by to pro ně mohlo být malinko nepříjemné, tak se rozhodnou, že vůbec nehodlají přiložit ruku k dílu. Cože, oni už nebudou dávat iglitový tašky v krámu zdarma a budou za ně chtít 3 koruny? No tak to ať radši ty velryby v oceánech pochcipaj, než abych musel platit 3 koruny za iglitový pytlik. Cože, oni budou dávat pár tisíc matkám a dětem, který utekli z domova, protože na ně padaly bomby? No tak to já ze svých daní platit nebudu, mě taky nikdo nepomůže. Tak v první řadě se pořádně zamyslete a upřímně mi řekněte, jestli vám skutečně nikdy nikdo nepomohl. Kromě toho, když se na to podíváme obecně, zkuste si vzpomenout na historii, to je to, co se probíralo ve škole, když jste nedávali pozor, a řekněte mi, opravdu nám nikdy nikdo nepomohl? A nakonec je tu ta věc, že pokud by se nedej bože stalo něco tady a my bychom museli utéct do jiné země, byli byste rádi, kdyby si tamnější obyvatelé řekli, proč bychom jim měli pomáhat, co je nám do nich? Samozřejmě nebudu tvrdit, že všichni čeští občané se mají skvěle, ale pořád tu existují určité mechanismy, které by jim měly pomoci, pokud se dostanou do srabu. Ovšem rodiny, jejichž otcové bojují na frontě a jejich matky, děti a seniori utekli do jiné země jenom s igelitkou v ruce a nemají nic jiného, si podle mě pomoc opravdu zaslouží. Dalším typem prodiče je někdo, komu vymazal jeho velmi nevhodný komentář a on začne vyřvávat o cenzuře a svobodě slova. Já mám svobodu slova velmi rád, ale přesto si myslím, že by měla mít určité hranice. Přece jenom jak by to vypadalo, pokud by si kdokoliv mohl vymyslet cokoliv o někom jiném, vypustit to, lhát o něm a přesto by nebyl potrestán. Ano, to, že bylo zablokováno pár stránek, které prokazatelně lhaly o tom, co se děje na Ukrajině, je tenký led. Na druhou stranu, plno lidí si neověřuje informace a všechno se žere i s navijákem. Tím pádem je nutné ukázat těmto stránkám, které lžou častěji než já, když se mě někdo zeptá na to, jak veliké oblečení nosím, co to vlastně znamená odsaď pocaď. Mimochodem, Listina základních práv a svobod sice zaručuje svobodu slova, ale má to svoje limity. Myslím, že jsou uvedeny v hlavě 2, oddílu 2, článku 17. A pokud chcete vědět, co to vlastně cenzura znamená, tak se přestěhujte do Ruska a řekněte tam, že probíhá na
Ukrajině válka. Skončíte na 15 let ve vězení. To je trošku něco jiného, než když vám zablokují pár stránek. A nakonec tu máme s prominutím idiota. Omlouvám se, ale jinak se to říct nedá. Je to člověk, který na internetu používá obvykle jiné jméno a tím pádem má pocit, že si může dovolit cokoliv. Například, když se objeví nějaký nepříjemný článek o tragické smrti, tak to olajkuje, nebo hůř, v diskuzi napíše nějakou krávovinu o tom, že je to jenom počítačový trik, nebo se tomu přímo vysmívá. Jsou tu dvě možnosti. Buď to je daný člověk provokatér a hrozně ho baví, když se ostatní rozčilují, nebo je tupoun a opravdu věří tomu, co píše. Ale ať tak nebo tak, je to prostě děsný p***. Jinak to říct nejde. A teď mi do komentářů napište vy, které typy lidí vás rozčilují v diskuzi.